Tohle video vám nahrávám proto, že se s váma chci podělit o svoji radost z toho, že na příští neděli chystáme opět přepis limbického otisku po velmi, velmi dlouhé době, protože ten poslední byl v září 2020. A jak k tomu připravujeme podklady, tak se s váma chci podělit i jednu z krásných recenzí nebo referencí zpětných vazeb, která nám už před časem přišla. Je to už víc než měsíc, co jsem navštívila workshop přepis limbického otisku. A nestačím se divit, jak jedno odpoledne dokáže proměnit život. Domů jsem odcházela nabitá energií, plná radosti, klidu a pocitu, jako by uvnitř mě něco zářilo. A pak se začaly dít neuvěřitelné změny. Naprosto mě opustila chuť na sladké, zhubla jsem snad během jednoho dne o 2 kila, projasnil se mi hlas, když večer dětem zpívám. Nepotřebuju tolik spát, spím tak o 2 hodiny méně než dřív. Dokážu se zabrat do práce a jít spát ve 2 ráno, což se mi nikdy nestávalo. A ještě jsem ráno v pohodě a vstávám s dobrou náladou. Jsem daleko lépe naladěná, mám spoustu energie, jsem víc v pohodě s dětmi. Než jsem na workshop šla, samozřejmě jsem si přečetla všechny možné recenze a všechny byly nadšené, nicméně prý po čase opět dojde k semletí každodenními povinnostmi. Můžu říct, že to u sebe nepozoruji. A kdyby se mi to snad mělo stát, určitě půjdu na workshop znovu. Ten pozitivní náboj, který cítím, je něco tak úžasného, že o to prostě už nikdy nechci přijít. Tak to je příběh Aleny a je jedním z těch, které nám byly zaslány po meditaci přepis limbického otisku. A jak už jsem říkala, tenhle program naposledy proběhl v září 2020 a teď příští neděli 23.5. od 5 hodin jej spolu s Richardem Vojíkem chystáme ve virtuální podobě. Takže přepis limbického otisku proběhne 23.5. v neděli od 5 hodin večer do zhruba 9:30 online. Takže můžete absolvovat odkudkoliv, kde jste. Poběží pouze v danou chvíli. Pro ty, kteří se připojí v neděli v těch 5 hodin, nebude z toho záznam. A chceme to tak i proto, abychom tam skutečně měli tu energii toho společného zážitku. Budete na to potřebovat nerušený prostor, ve kterém se můžete volně pohybovat, poskakovat, sedět a případně ležet. A my vás provedeme zkušeností, meditací a zážitkem, který přepisuje takzvaný limbický otisk. Co to ten limbický otisk je? Je to naše hluboké vnitřní nastavení, zjednodušeně řečeno, je to určitá struktura v nás, kterou jsme si vytvořili v průběhu dětství, dospívání, ale ještě i prenatálního období, a která zásadním způsobem ovlivňuje naše prožívání. A ten otisk, který si neseme, v mnoha ohledech nebývá úplně ideální, protože naši rodiče nebyli úplně osvícení a neměli jsme zkrátka, to nikdo nemá na světě takovou tu úplně jako ideální zkušenost, i když bychom si to přáli, i když bychom si to přáli pro své děti. Nicméně a my pak zpětně máme možnost korigovat to naše vlastní vnitřní nastavení právě díky tomu, že se napřed hluboce uvolníme a potom vytváříme svůj vlastní životní příběh způsobem, který nás inspiruje, který se nám líbí. A ono to pak má velký dopad na náš praktický život. Takže to není jenom o nějakém hezkém zážitku v danou chvíli, ale i o změnách, které pak můžete pozorovat ve svém vlastním životě, ve svém prožívání, ve svém chování i ve vztazích s druhými lidmi. Tak já vás moc srdečně zvu na přepis limbického otisku v neděli 23.5. od 17 hodin. Budu se těšit na viděnou skrz obrazovky a tenhle program vedu spolu s Richardem Vojíkem a moc se těším.